Druhý čtvrtfinálový duel mezi Spartou a Libercem rozhodl Spartan Michal Řepík. Michale, když se podíváme na celou akci, bylo to 50-50, jestli přihrajete? Jo, tam kluci na mě řvali ze střídačky, že jdeme dva, já jsem se podíval, ale ten back odsouval, já nevím, kdo tam jel, jestli Najmiš nebo Kousy a pak jsem se rozhodl, že vystřelím a jsem rád, že to tam spadlo. Mířil tak, jak to spadlo? Jo, tak chtěl jsem si to přehodit na forehand a trošku to zvednout nad lapačku a naštěstí to spadlo. Jak těžká šichta je to s Libercem a vůbec byly ty oba zápasy souměřitelné, co se týče náročnosti? Jo, tak podobný, mají dobrý tým a je to o detailech a škoda toho druhého gólu zase, co nám tam dali takový nešťastný, ale bereme to vítězství jedno, jak to vypadá a teďka bereme 2-0 a chvíli se poradujeme a budeme se připravovat na ty zápasy v Liberci, protože to nečekám nic jiného než boj. Ve druhé třetině tam došlo zrovna k hezkému momentu. Jak vy jako zkušený hráč jste působil na tým z hlediska uklidňování a to, jakým způsobem vlastně celá střídačka prožívala to, co se dělo? Jo, tak bylo to nešťastný. Já věřím, že to nechtěl udělat. Samozřejmě došlo k tomu a spíš bylo nepříjemný strašně ta pauza dlouhá a pak se to tam kouskovalo ještě do toho ty komerční přestávky a všechno, takže jsme se do toho hůř dostávali. Bylo to fakt rozkouskovaný. Jo. Dá se vůbec něco extra vymyslet do zápasů v Liberci? Bude to zase takhle super vyrovnaná podívaná? Uvidíme, jak to bude vypadat, ale já si myslím, že asi jo, bude samozřejmě, ty trenéři budou chtít vymyslet něco, jestli se něco dá, bude to o vůli, o bojovnosti a aby jsme dali ještě víc gólů než soupeř.